Ahoj, děti, podíváme se na stranu 8, ta je o násobení a dělení. Podíváme se na úvodní žlutý rámeček. Jo, je tady zopakováno, jak se jmenují jednotlivá čísla v násobení a v dělení. Takže u násobení činitel krát činitel rovná se výsledek násobení se nazývá součin. Dělení dělenec děleno dělitel rovná se výsledek dělení, nazýváme podíl. Činitele. Můžeme mezi sebou zaměnit a součin zůstane stejný. To je něco podobného jako u sčítání. Tam zase sčítance můžeme zaměnit. Dělence a dělitele nemůžeme mezi sebou libovolně zaměnit. Pomůcka. Můžeme zaměnit pouze členy se stejným názvem. Činitel s činitelem. Takže to je jedno, který činitel. 9x7, 7x9, pořád je to 63. Tak, co tady máme dál? Zkouška správnosti u násobení. Mhm. Takže zkoušku správnosti u násobení provádíme dělením. 4x6 rovná se 24 zkouška, když to vydělíme odzadu. 24 děleno 6 vypočítáme, rovná se 4. Takže když se tento podíl rovná tomuto prvnímu činiteli, tak jsme počítali správně. No a předpokládám, ano, zkoušku správnosti udělení dělení provádíme násobením. Takže 24 děleno 6 rovná si 4. Zkouška je násobení odzadu. 4x6 rovná se 24. Takže když se tento součin rovná tomuto dělenci, tak jsme počítali správně. No a my si to půjdeme asi vyzkoušet do prvního cvičení. Přečteme si zadání. Vypočítejte a proveďte zkoušky správnosti. Tak, Ačko. 6x8, kde bude rychlejší, 40. 8. Zkouška správnosti. Odzadu dělíme. 48. Já jsem tady zapomněl napsat, že je to zkouška. Tak, 48 děleno 8. Poctivě vypočítáme. Rovná se 6. Tak, toto číslo se rovná tomuto. Počítali jsme dobře. No a dál, no 8 krát 6. No, proč bych to měl počítat? 6x8, 48, 8x6, činitele jsou zaměněny zase 48. Fakt. No a zkoušku správnosti: 48 děleno 6 a to je opravdu 8. To tak opravdu je. Takže jsme si to tady ukázali na tom prvním cvičení, na tom Ačku, to je násobení, a pozor, tady je ještě dělení. Takže. 18 děleno třemi rovná se, je lehké, 6, zkouška, tu provedeme odzadu násobením, 6 krát 3 rovná se poctivě vypočítat, ne, že to tady to opíšete. rovná se 18, to by se nevyplatilo. Tak a 18 děleno 6 rovná se, uhum, ono to tady takhle funguje ještě jinak, rovná se 3 a teďka tu zkoušku, 3 krát. 6 rovná se 18. Tak, to jsme taky počítali dobře. No a ten zbytek už nechám na vás, takže tuška papír. Napište si příklady, nezapomeňte na zkoušky, no a na chvíli si vypněte video, za chvíli vám ukážu řešení. Tak, máme vypočítáno, opravdu, poctivě, zkoušky jste dělali, dověstli. No, ale slíbil jsem řešení, takže tady je. Tak, tady jsme počítali, dobře. Tady také, to byly lehké příklady, no a co vy? Zkoušky jste dělali? Dobře. Takže pokud jste dělali zkoušky, sami jste se přesvědčili, jestli se počítali dobře nebo ne. Důležité je, abyste si zapamatovali, že zkoušku k násobení děláme dělením odzadu a obráceně, zkoušku k dělení děláme pomocí násobení odzadu.